Tak já bych tady tím provoláním, že všichni jsme guru, asi tu naši konferenci neukončil. Pozor, protože Lidka Kovaříková tady píše hezký závěr, ale on to ještě není konec. My máme pro vás takové závěrečné překvapení, takový malinký bonus na závěr. No. Tak, ještě vás budeme chvíličku napínat. Ještě bych chtěl tady do chatu minimálně 5 zajímavých inspirujících odkazů. Tak se snažte. A učitele dějepisu, děkuju panu Hlavatému. Uhum. YouTubeři, dobře, nějací známí YouTubeři, třeba pro mediální výchovu. Já bych tam zvolil třeba Michala Kaderku a jeho online svět médií. To určitě stojí za shlédnutí, na něj jsem zapomněl. A mediální výchova určitě důležitá v současné době. Dobře, tak. Dobře, padlo jich 5, já si myslím, že určitě. Tak, připojil se Filip. Filipe, kapitáne, jak to hodnotíš? Jseš připravený na závěrečný bombonek a na závěrečné slovo? Já jsem připravený, já si přiznám, že tady celou dobu sedím, směju se, padám na kolena, směju se hlavně té svaté trojici, která tady jela ty džemy, bylo to parádní. Celou dobu sleduju počet sledujících, je to neuvěřitelné, do posledně asi půl hodinky jsme se drželi někde přes 330 lidí, kteří s námi tady už visí řadu hodin, takže opravdu máte můj velký obdiv, jednak vy všichni, kteří sledujete, ale hlavně vy, kteří jste tohleto dnešní vystoupení chystali. Moc vám děkuju. Za mě jsem chtěl fakt jenom poděkovat v rámci minuty vám všem, kteří si u toho byli, protože to bylo náročné to nachystat, ať po technické stránce, obsahové, fakt jako jde vidět ty hodiny příprav. Díky moc za to. Já bych chtěl jenom zmínit, že my jako komunita, ať už jako GUK.cz, nebo ta naše učitelská sekce, GEK, fungujeme už 13 let a 13 let dobrovolně, nemáme nic jiného lepšího na práci, než ve svém volném čase takhle přinášet vzdělávání v oblasti technologií, ať už je to pro podnikatele, učitele, širokou veřejnost, anebo pro vývojáře. Pokud vás tohleto zajímalo a bavilo, pokud jste si užili tu dnešní atmosféru, tak úplně kdykoliv zajděte na GUK.cz se podívat a přidejte se k nám, protože za mě si myslím, že patřit do téhleté skupinky lidí je čest a privilegium. Tak díky všem, kteří jste dneska přispěli k tomu úžasnému večeru. A já to přehazuju na ten poslední bonbonek. Se nám to seká, ale takhle vypadal kousek. Takhle vypadal kousek čisto. A já jsem přemýšlel, jak to uchopit. Díky Jirko za sdílení té obrazovky, už to můžeš dát pryč, toho škaredýho malýho pána. A v podstatě chtěl jsem vám jen říct, jak se tady tohle vyvarovat. On ten videobombing, jak se tomuhle říká, v podstatě to je důvod, kvůli kterému Google zakázal účast externích uživatelů na Google Meetu v edici Google pro vzdělávání. Ale samozřejmě není to všespásné řešení, to omezení na doménu. Ano, v reále to vypadalo ještě strašidelněji. A já bych chtěl jen říct, jak se toho vyvarovat, anebo případně jak to řešit. A pokud se vám něco takového stane, tak nemá význam, většinou se to stává při velkých, opravdu velkých akcích. Většinou to nemá význam řešit tak, že budete ty lidi vyhazovat z té místnosti. To rozhodně nepomůže, oni automaticky sdílejí prostě ten odkaz dál a dál, připojují se jich tam desítky a nemá to význam. Jediné, co pomohlo, tak bylo to, že jsme vytvořili okamžitě paralelní místnost, ten odkaz na tu místnost jsme hned poslali e-mailem,
a těm ostatním lidem. Ve chvilce, kdy se nám podařilo promluvit, protože neměli jsme na to vlastně prostor moc, tak jsme řekli, že posíláme všem účastníkům e-mail a ať se připojí. Připojila se nám většina uživatel zpátky a myslím, že odteď budeme dělat u těch větších webinářů to, že budeme zakládat ještě paralelní místnost, kdyby se náhodou ten odkaz někde vyskytl a nazdílal. A u těch školních webinářů nebo u těch školních vyučovacích hodin, samozřejmě pokud budete omezeni na doménu, tak se vám to nestane, ale u těchto větších akcí se vám to stát může. Jediný recept na to je ten, že se budete snažit zabránit nějakému sdílení toho odkazu na ten Meet, případně, že vytvoříte ten Meet těsně předtím, než ten webinář započne, vytvoříte ho s vlastním bezpečným kódem a podobně. Pavle, já možná se zeptám tebe, máš nějaká doporučení k tomu ještě z pohledu učitele a z pohledu třeba nastavení classroomu? Mluvil jsi o tom, že lze požádat o tu výjimku pro ty externí uživatele. Jak se k tomu stavíš ty? No já bych o ní nežádal, protože já opravdu Google služby považuji za nějaký chráněný systém. A zásadně teda nepouštíme do Meetu cizí uživatele, vyžadujeme přihlášení do Google účtu a právě obrovskou výhodou pozvánky do Meetu, která je založená jako událost v kalendáři, je to, že tam pouštím jenom uživatele naší domény, kteří nemusí klepat. Takže ve chvíli, kdy klepe na místnost někdo jiný, tak já vím, že nepatří do naší školy, takže ho automaticky vyhazuju. A možná jenom taková málo známá funkce je ta, že pokud třikrát odmítnete uživatele klepajícího na místnost, tak on už se nepřipojí. A pokud se náhodou stane, že to bude skutečně nějaký váš žák, tak je potřeba ho potom do toho Meetu pozvat přímo znovu na základě jeho e-mailu. Jo? Jasně. Díky za tohle. Já k tomu mám ještě jednu připomínku. My jsme v té, jo jasně, připojení pro rodiče. Tak k tomu myslím si, že k tomu lze udělat jenom to, že při připojování těch externích uživatel kontrolujete prostě ty jména. Protože a nepovolujete přístup lidem, kteří tam nejsou ochotní napsat svoje jméno a dávají tam různé přezdívky a podobně. A hlavně teda se ukázalo, že třeba doplňky, které umožňují automatické přijímání těch požadavků na připojení, v těchto případech rozhodně není dobrý nápad používat. Jo, i když tam máte, já nevím, 250 lidí, což my jsme měli třeba přes 200 lidí v tom Meetu, tak i tak radši si to odklikat a radši to hlídat, ty jména, jakmile se tam vyskytne nějaké jako podezřelé jméno, tak ho tam prostě nepustit. Jo, já vím, že to je těžké to manuálně odhlídat, ale to je vlastně jediná cesta u těch velkých akcí. Tady možná bych jenom doplnil, že ti z vás, kteří potřebují tyto Meety veřejné pro rodiče, třeba pro třídní schůzky, tak stejně vlastně děti, ti žáci mají své účty žákovské, takže tady je možnost, aby se ten rodič na třídní schůzky přihlásil pod žákovským účtem. Já jestli můžu, tak my jsme tohle dokonce vyřešili v jedné třídě tak, že na jedné škole, že jsme vytvořili na sekundární doméně školy účty pro rodiče. Dobře, byl tam vysoký počet rodičů, kteří neměli vůbec Google účty, tak jsme to vyřešili takto, že pro tyto účely měli školní účet. Takže tolik k tomu bonusu a ke škaredým pánům a výkřikům ve španělštině ve webináři. Já vám děkuju za ten prostor. Pavle, díky a přeju vám všem hezký večer. Já se s vámi rozloučím. Děkuju. Pavle, nejsi slyšet. Mute. Pojďme to celé uzavřít. Strávili jsme tady několik příjemných hodin společně, tak já bych
pozval určitě Filipa nebo všechny, kteří nám tady někde zůstali v zákulisí. A Filipe, nějaké poslední slovo? Já mám tady poslední slovo a vzhledem tomu, že ten večer byl plný různých překvapení. Naštěstí nebyl plný jiných překvapení, jako třeba změnilo Dantais. Tak já bych chtěl ocenit ty, kteří tady fakt zůstali do poslední minuty a je vás tady ještě přes 240. Tak já mám pro vás takový jako bonus a maličké překvapení. Já mám pro vás připravené, protože to dneska bylo hodně o digitálu, tak aby toho nebylo moc, tak tady mám knížku Digitální minimalismus. To je první cena. Pak tady mám krásnou věc, které jsme pomohli na svět. A to je knížka Google Poezie. Tady mám jeden výtisk. A protože toho zvuku a videí a podobně, věřím, že jsme dneska inspirovali plno začínajících učitelských youtuberů, tak tady mám jeden takový hezký klopový mikrofon, který připíchnete k telefonu a nahráváte, máte krásný zvuk. Tak pro ty, kteří tady ještě jsou, tak já posílám do chatu formulář a první tři, kteří se ozvete a vyplníte, tak ty ceny náhodným losem rozdělím mezi vás. Díky ještě jednou za to, že jste tady byli. A Pavle, to ukončení nechávám na tobě. Díky za dnešní moderování, že jste vydržel tolik hodin. Ne, tak jak jsem to říkal, my jsme všichni guru. My jsme všichni učitelé, my jsme všichni ty guru těch našich žáků a našich kolegů a já jenom doufám, že ty naše myšlenky, které tady dneska vznikly, tak se budou dál šířit a budu se těšit na shledanou v nějaké další konferenci, v nějakém dalším diskuzním fóru, v nějaké další profesní skupině a na závěr bych jen řekl, je 8:30. Učitelé pracují po večerech. Pusťte si Jamboard a nachystejte si něco na zítra. Na shledanou.